dámské tričko značky DC Morph Disco Design, ale pozor, trošku širší střih. Co je tohle za velikost? S-ko. Až tohle tričko budete nosit nebo zkoušet, myslete na to, že to není klasický úplný outfit, ale pěkný volný letní tričko, který vám udělá dobře. Víte, kdy se mě vůbec nepotíš? No není úžasná? Morph.